Slyšeli jste už o strojním mechanikovi? Možná vám tato profese moc neříká, ale věřte, že strojní mechanici jsou prostě machři přes železo a jiné kovy. Kovy zvládají zpracovávat buď ručně, nebo za pomoci strojů. Vyrábí z nich nejrůznější konstrukce, části strojů a tak dále. To ale není všechno. Stroje, přístroje, různá zařízení nebo i dopravní prostředky zvládnou obsluhovat, udržovat je a když se rozbíjí, tak i opravovat. Když už se strojním mechanikem stanete, uplatníte se samozřejmě hlavně ve strojírenství. Kromě toho vám budou blízké profese jako zámečník, montér a další, takže se nemusíte bát, že byste nenašli práci. Na spoustě škol je součástí výuky také svářecký kurz. A ten se vám bude při práci s kovy určitě hodit. Povolání strojního mechanika se hodí zejména pro lidi technicky nadané a zručné. Na středních učilištích jich je celá řada. Zámečníky hlavně potřebují hodně ve světě, že jo? Hlavně ty svářeče. Chtěl jsem se trošku vžít do těch, tí, co pracují se strojema. Je to dobrá práce, baví mě to. Předměty, technologie, technická dokumentace, strojírenství. Kreslení, všechno. Brousíme, řežeme. Jsme v provozu. Já už mám svůj věk, takže už uvažuji, že půjdu do zaměstnání. A já jsem přemýšlel, že udělám ještě jeden asi obor. Mám vybranou práci, místo jistý tam je. Přemýšlel jsem spíš o nástavbě ještě. Takže teď, když už víte, co je strojní mechanik zač, možná se rozhodnete, že se jim stanete. Tu možnost totiž máte, a to na těchto školách.